Michael Jackson za dva. V Praze na Letenské pláni odstartoval Michael Jackson své celosvětové turné History. Stalo se tak v roce 1986, 1990, 1996 anebo 1999. 1999. Já mám takový pocit, že jste se nepřihlásila. Pavle? Zkusím 99. A nevyšlo vám to. Tak to jste ušetřil Evě body teď. Zkusí to Simona nebo Eva? Teď tak Eva. 96. A teď vám to vyšlo. Tak jestli na to půjdete tímhle systémem, tak ano. Takhle hezky podsunete nesprávnou odpověď soupeři. A je to. No, já věřím, že to nebyl úmysl. Pojďte dál, Evo. Tak premii.